ukazuje se, že 2 roky výcviku nestačí. Nejen nepřítel, ale i důstojnická buzerace. Víte vůbec, co vás čeká, nevíte? Ano! Co? Ne! Útočí na vojáka ze všech stran. Máte spojení? Nefunguje. Nefunguje. Abyste se naučil navazovat spojení ještě jeden rok navíc. Humorný pohled na nelehký vojenský život. Co je to za prase, ten šofér? Nechám ho zavřít až černá! Tankový prapor. Ve čtvrtek ve 22 hodin na CS Filmu.